Děkuju. To nesoudí tyto zákony této země, tak Bůh to bude soudit. Je to naše hnutí Stop genocidě, já vám to tady ukážu. Stop genocidě. Jestli vám nevadí, já jsem vás natáčím tady s tím, jako je, nevadí vám to? Ne, super. Děkuju vám za podpis. Ale děje se to za tichého souhlasu mlčící většiny. Jako za tichého souhlasu mlčící většiny byli Židé popravováni v koncentračních táborech, tak nyní za tichého souhlasu mlčící většiny jsou lidé zabíjeni, lidé, naši bližní, jsou zabíjeni na operačních sálech nemocnic. Tam jsou zabíjeni, dneska nejsou zabíjeni v plynových komorách Osvětimi, jsou zabíjeni na operačních sálech nemocnic v Ostravě, v Brně, v Karviné, ve Frýdku Místku, tam všude se dějí tyto masové vraždy. Tam všude se dějí, ve vašem městě, v Ostravě. To Colors of Ostrava by se mělo zpamatovat. A v Bratislavě. No, krev Ostravy by se to mělo jmenovat. Krev České republiky, krev Slovenska, jestliže dopouští to, aby lidé zabíjeli svoje blížní. Jaká to civilizovaná Evropa, co to vypovídá o charakteru českého národa, když zabijeme ty nejslabší z nás. Ty, kteří se nemůžou bránit, nemají sílu, aby se bránili, nemají hlas, jsou odkázáni na pomoc těch, kteří je splodili na pomoc otce a matky, ale tím místo, aby jim dali život, tak je vydají smrti. Vydají je na pospas smrti, jenom protože si nechtějí komplikovat život. Není to hrozné? Je to strašné. A jediná cesta z toho ven je lidi učinit pokání. A pokání znamená změnit o daném problému svoje smýšlení, přestat začít myslet jinak, přestat se schovávat a přestat si omlouvat svoje hříchy, svoje nepravosti. Jenom pro svoje pohodlí, přestat si hrát s Bohem na schovávanou a přijít do světla Boží pravdy. Jenom to může zachránit lidskou duši a vůbec i celou společnost. Přijít do pravdy. A já o tom můžu vydat svědectví, protože já tady nestojím jako někdo, který by mohl vás soudit, protože já nejsem ani o nic lepší než vy. Já dokonce jsem se podílel na takových věcích, které tady vidíte na těchto plakátech. Já jsem se na tom podílel, protože jedna moje dívka, s kterou jsem kdysi chodil, když jsem ještě žil v hříchu, otěhotněla. A já jsem neudělal nic pro to, abych zabránil tomu, aby ona šla na potrat. Souhlasil jsem s jejím rozhodnutím. Říkal jsem, jak se rozhodneš, tak se stane. Ty se rozhodni. Nebyl jsem tou podporou, že bych za ten život bojoval, tak jako by otec měl bojovat za život dítěte, ale říkal jsem si, s touhle holkou mít dítě, to je hrozné, nebudu si komplikovat život. Takže krev toho dítěte je na mě. Tady vidíte mluvit vraha. Já jsem vrah, já jsem zabil, prolil nevinnou krev. Podílel jsem se na prolití nevinné krve. A můžu vám říct, že kdyby mi neodpustil Ježíš Kristus, možná bych měl dneska velké problémy. Protože každý, kdo se dopouští hříchu, je usvědčován ve svém vlastním svědomí. Proto spousta žen, které podstoupí potrat, mají psychické problémy, potřebují chodit psychiatrům, ale stejně tak to postihuje muže. Stávají se z nich zbabělci. Jsou to zbabělí mužové, místo aby život chránili a bojovali za slabší, tak se z nich stávají zbabělci. A český národ, zdá se mi, stal se národem zbabělců. Stal se národem zbabělců, který si nechává diktovat od Evropské unie všelijaké nějaké falešné politicky korektní politiky, nějaké názory, nějaké zákony, které jsou v rozporu se zdravým selským rozumem. Dneska nám Evropská unie bude diktovat, aby homosexuálové adoptovali děti, bude nám diktovat, že žena má právo zabíjet svoje nenarozené potomky, nenarozené děti. To všechno nám bude diktovat Evropská unie a mnozí z nás tomu přitakají a jsou spokojení, protože hlavně, že můžeme cestovat, hlavně, že svoboda trhu. Lidi, Bůh vás bude soudit, protože Boha nezajímají naše peníze. Boha zajímá tvoje svědomí, Boha zajímá tvoje srdce, tvůj život, jak žiješ před jeho tváří, jestli se řídíš podle jeho přikázání. A smutná zpráva je, že nikdo z vás si neřídí podle Božích přikázání. Nikdo z lidí. Bible říká, že všichni zvětšili a nemají slávu Boží. A to je problém každého člověka, to je tvůj problém, že nemáš slávu Boží. Chodíš obdivovat nějaké zpěváky, jejich slávu, kteří se tam nakrucují ve světle nějakých reflektorů a zpívají ti písně, protože sebe mají peníze, ale slávu od Boha nemáš. Závidíš možná těm hvězdám showbiznisu, obdivuješ je a s úchvatem a s otevřenou pusou na ně zíráš, platíš svoje peníze za to, abys mohl tančit a křepčit na tu bláznivou muziku, ale nemáš slávu Boží. Jsi potemnělý ve svém rozumu, jsi potemnělý ve svém srdci, tvoje svědomí je znecitlivé, protože tvoje duše je mrtvá pro hřích. Potřebuješ Ježíše Krista. Už jenom to, že chodíte kolem těchto obrázků a nechá vás to hostejnými a dál pokračujete, ani nejste pohoršení, ale dál chodíte s kamenným obličejem kolem a říkáte si, to se mě netýká, aby mě zajímalo, co si říkáš o svém srdci. To by mě zajímalo, ale Bůh to vidí, co říkáš o svém srdci. Bůh vidí, jak se stavíš ke svému životu a k životu svých bližních.